Nemá náhodou někdo žvejkačku? Jednu. Prosím. Žvejkačku. Jednu. Tamhle bába, klidně po mně hoďte. A tady máš taky, ježišmarja. Klidně házejte. Moc děkuju. Ty bláho. To je snad melounová tahleta, je to melounová? Protože já ty melounový dost často nedostávám. Děkuju. Díky. Nemusíte si připravit nějak hloupě, jak vidíte, nejste sama, takže... Tak, OK. Dáme, jdeme na... Okay. Tak, jsem asi jediný kouzelník v České republice, který normálně dokáže z tohohle prázdného CDčka udělat plný DVDčko. A teď vám ukážu jedno výborný kouzlo s provazem. Je hrozně moc rychlý, takže možná nepochopíte, jak se dělá, ale já vám to ke konci vysvětlím, jak se to dělá. Takže máme provaz, budeme potřebovat nůžky. Nůžky jsem si někam hodil, nevadí, použiju kouzelný nůžky. Kouzelný nůžky vypadají takhle. A přesunu provaz, a mám tady dva provazy, ale ve skutečnosti budu potřebovat jenom jeden provaz, takže tady máme jenom jeden provaz. Jak to kouzlo dělám? Potřebujete mít speciální konce, který dokážou cestovat na provaze. To znamená, že jeden konec si můžu takhle dát do ruky, přehodím ho na druhou stranu. Jo, teď to vypadá trošku divně, protože tady mám jeden konec, tady mám druhý konec, takže vezmu i ten druhý konec, dám se ho do ruky, přehodím ho taky. A mám tady ten provaz jako předtím. Super. Tak vám to ukážu ještě jednou a zpomaleně, abyste to pochopili. Takže ty konce dokážou opravdu cestovat. Dávejte pozor. Dáme normálně na ten provaz a teď budu cestovat asi pomalu. Tak, ty mi přecestovali, takže jste viděli, jak se to asi dělá. Nikdy netajte za ty konce, protože je můžete urvat. Máte tady konce a ty konce si dáte do kapsy a máte tady provaz bez konců, což vypadá taky divně. Takže normálně vezmu ty konce z kapsy a dám je naspátek a mám tady ten provaz jako předtím. Super. Tak. Ukáž ještě něco. Tak třeba jo, tak můžu. Mám tady jeden konec, mám tady druhý konec. Tady se elektrizuji jeden konec, elektrizuji druhý konec, pak se mi stane to, že se mi to spojí dohromady a mám tady zase smyčku. Ale pozor, mám tady náhradní konce, ty vypadají asi takhle. Náhradní konce. A ty náhradní konce normálně dávám ten provaz a mám tady ten provaz jako předtím. Teď mám to podrobně to vysvětlím. Takže sundám ruku. Hodím naspátek a mám pro vás jako předtím. Takže, děkuji. Takže co budete potřebovat? Potřebujete nůžky, potřebujete přesunu pro vás, máte dva provazy, potom vlastně máte jeden konec, máte dva konce a ty dva konce hodíte normálně na ten provaz, ten se vám scelí a máte tady provaz jako předtím. Takže budete k tomu potřebovat provaz, budete potřebovat k tomu konce, stoleček a falešný střed. Ten falešný střed normálně vezmete a ten falešný střed normálně dáte na zpátek, hodíte ho tam, tak je tam super. Takže mám ten provaz jako tady a teď vás poprosím, vezmu ty konce, foukněte mi všichni na kapsu, dám si do kapsy. Všichni fouknu. Všichni. Žvejkačku. Dobře. Fouknu si sám ještě. Pozor. Konce mi přecestují do kapsy a je to neuvěřitelný. Tam, kde byly konce, tam je to střed provazu a je to úplně obyčejný provaz, žádný propadlo, dvojitý dveře, nic tam není, zkontrolujte, že tady úplně obyčejný provaz. Stačí, dobrý. Obyčejný provaz. Tak, děkuju. A další kouzlo, který jsem se připravil, k tomu poprosím. Tak já poprosím, jestli můžu poprosit tamhle pána, jak teď on drží tu kameru. Tak, výborně, paní ho určitě natočí. Pojďte, zatleskáme pánovi. Tak já vás poprosím, zvládnete to? Dobrý. Tak jak se jmenujete? Dobrý den. Jarda, máme tady Jardu, ale budeme potřebovat ještě dobrovolníka číslo 2. A dobrovolník číslo 2 bude, můžu poprosit tamhle pána, jasně, jste to vy? Jo. Vy jste se vám celou dobu hlásil, já jsem vás neviděl, já se omlouvám. Tak nakonec na vás došla řada. Tak, výborně, jak se jmenujete? Libor, výborně. Máme tady Libora a máme tady Jardu, je to tak? Výborně. Takže, o co půjde? Dámy a pánové, u tohle kouzla je hodně důležitý, aby tady Libor byl stejně vzdálený od Jardy jako Jarda od Libora. Tak to bude asi zhruba souhlasit. A já teď poprosím možná Libora,
kdyby si na chvilku mohl sundat mikinu. Jenom tu mikinu, nic víc. Jenom tu mikinu. Já Libora zatím, Jardu naučím takový super kouzlo. Dáme takhle ruku. Tak budeme točit ve směru hodinových ručiček. A v jednu chvíli dáme jeden prst nahoru, jakýkoliv. To je na vás. 3, 2, 1, teď. Výborně. Tak. A přesně takhle budeme držet tu ruku. Já myslím, že se nám to teď bude hodit. Tak, děkuju moc. Tak, Libore, pohodě zatím. Jo, dobrý, tak. Máme tady ještě nožík, ten je důležitý. Libore, zkontrolujte nožík, jestli je v pořádku, já si tady vezmu tu mikinu. Tak, tam už nic není, to už mi to. Tak, Jardo, vezmeme prosím takhle jeden rukáv, Libor vezme takhle druhý rukáv. A teď pozor, máme tady nožík, máme tady mikinu, ale ještě budeme potřebovat jednu věc. A to je tady ten obyčejný papírový terč. No, papírový terč, já si tady vezmu ten nožík, zkontroluji terč, jestli je v pořádku. Výborně, tak. Máme tady nožík, máme tady mikinu. Je to jenom trik, teď jsem si zničoval. Táta je to vy. Máme tady nožík, máme tady mikinu, tady máme terč, jo? Takže nožík, mikina, terč. Nožík, mikina, terč, nožík, mikina, tady máme co? Terč. Prosím? Terč. Řekl jste terč? Jste v pohodě? Určitě? Není vám něco? Určitě ne. Dobře, takže já budu pokračovat. Dobře, takže mám tady nožík, tady máme mikinu, tady máme terč. Dobře, ok. Tak, jak se jmenujete? Igoš. Okay, jo, dobře. Takže mám tady nožík, tady máme mikinu, tady máme terč. Tak, výborně. Jardo, v pohodě zatím? Prosím? V pohodě? Jo. Ok, dobře. Takhle. Určitě. Není vám něco? Ne. Dobře, ok. Vy se znáte mimochodem? Ne, neznáte. Ne, ok, jo, dobře. Takže máme tady nožík, tady máme mikinu. Kde je terč? Jo. Můžu se vzít na chvilku? Tak děkuji, super. Já budu pokračovat. Dobře, takže máme nožík, terč, mikinu. Nožík. Co teď budu dělat? Co budeš dělat? Já to hnedka řeknu, takže nožík, terč, mikina, nožík, terč, mikina, nožík, terč, mikina. Já akorát teď vezmu Tak počkej. ten nožík a takhle ho krásně píchnu. Jsem vzal přes 2 vrstvy. Skrz tu mikinu, skrz ten terč. Tak, Libore, líbí se vám to? Jo. Dobrý, že jo? Jo. Tak, Libor, Jardo taky líbí? Jo. Dobře, takže má to pokračování, já ještě vezmu ten nožík a protáhnu ho úplně skrz. Skrz. Opravdu skrz. Jdeme na to. Ok, dobře, takže já to trošku zrychlím, takže opravdu protáhnu ho přímo skrz. Jasně, takže já to protáhnu a Libor, je to neuvěřitelný, ale ten nožík je zcela v pořádku, nic mu není. Dobrý, jo? Dobře, takže já ještě teďko udělám to, ne, já na to musím trošičku fouknout teďko. Chcete si fouknout? Nechcete? Nechcete? Určitě ne. Dobře. Jardo, fouknete si? No. Tak si foukněte. Dobře. Děkuju. Libore, chcete taky? Ani malinko ne? OK, dobře, OK. Dobře. Fouknu si sám teda. Můžu? Jo. OK, takže fouknu si. A dáme, pánové, co se stalo? Ve skutečnosti se nestalo vůbec nic, protože ta mikina je úplně zcela v pořádku, není tam žádná díra, žádný poškození, je úplně zcela v pořádku, jenom si vyberte. Tak jo. Nemoc děkuju, díky. Taky super, Jardo taky díky. Super, pánové. Jo. Bezvá, dámy a pánové, já moc děkuju, příjemný odpoledne, děkuju se moc krásně, vlastně počestí děkuju. Díky moc. Zabiju normálně doma.